čo je to marcipán, práve naopak, čo marcipán nie je. Dobre, ďakujeme, aj my sa na to tešíme a teraz sa už tešíme na to, že si ideme niečo kúpiť z internetu. Áno, neobjednal som si to len tak, že mi to priviezli. Ja som priamo zašiel, aj o tom budeme hovoriť s Tomášom Bravermanom, obchodným riaditeľom internetového obchodu Hej.sk. Dobré ránko, vítajte. No povedzte nám, stále sa oplatí nákup cez internetový obchod? Určitě ano, stále se to oplatí, stále jsou internetové ceny nižší než klasické kamenné. Ostatně můžete ušetřit například i tak, že si jdete zboží osobně vyzvednout a neplatíte tak za spediční společnost, což je právě jeden z důvodů, proč je osobní odběr tak populární. A aké ještě jsou důvody na to, aby jsme si osobně išli prevziať to, čo jsme si cez internet koupili? Jich samozřejmě mnoho, ale například jeden důvod je takový, že zákazníci předtím, než si zboží nakoupí, tak si chtějí finálně zboží prohlédnout, v případě ošahat, aby si byli jistí, že kupují to, co si představovali. No a v neposlední řadě to, že nechtějí být závislí na rozvážkových časech spedičních společností, chtějí si například zboží vezvenout před prací nebo po práci a nechtějí být nuceni být hodinu H na konkrétním místě, právě když spediční společnost rozváží v jejich regioně. Máte aj nejaké také novinky, které by nás prekvapili, čo sa týka internetového obchodu? Já myslím, že novinka nebo trend je právě otvírání kamenných prodejen, kdy internetové obchody se jaksi posouvají trošku do toho kamenného světa, otvírají prodejny, některé otvírají klasické výdejny internetových obchodů, někteří velký hráči otevírají spíš prodejny, kde si mohou nejenom tedy vyzvednout zboží v rámci několika minut, ale i vybrat z několika tisícové zásoby přímo na prodejně. Dalším trendem nebo novinkou je určitě to, že se velké internetové obchody chtějí přiblížit zákazníkům i online. Například my jsme umožnili zákazníkům přímo chatovat na stránce, kdy tedy nemusí zákazník telefonovat nebo psát e-mail, ale přímo na stránce moderně s našimi pracovníky chatuje. No a v neposlední řadě... A o čom? Len tak, ako sa máš, ako vyzeráš? No, nejvíce zákazníci ptají samozřejmě na takové ty klasické otázky, jako jaké jsou otevírací hodiny, nebo se například i ptají na produktové otázky, který televizor bych si měl vybrat a tak dále. Takže čiže skoro ako v kamennom obchode. Vieme sa poradiť s tým človekom, že čo je možno pre nás lepšie, aké parametre má ten prístroj alebo tá vec, ktorú si ideme nakupovať. Přesně tak. Je to spíš o tom, že naši zaměstnanci poradí zákazníkům, jak se orientovat na tom webu a co si vybrat a tak dále. Ďakujeme.